Vítej zase u dalšího dílu z Outcastu z DLC. A nevím, co dneska začíval. Já dítám kutinu. To se už kde, tam tom DLCčku, nebo? A co, so, že? To nesem, to posledy skončí. To už je, co se, jo, pojímám? Wait, where is it? I made it! I think it's safe. You climb up! Coming, Cooper! I just have to lock the... There! I'm coming! Hold on! Okay, Jo, tady jsou, ale tady se neskončí, okej. Okay. Je tam? Nejím. To je lepůj, ne? Ejs. Čeho tady není? I can smell you! Mine! You were mine! Je kůží vědí, jste jak jsme. Yeah.
Come to me. You just got. Both? Yes. Now the second actor. Javas. Oh, good thing that. Stay there. Stay tough. Cook. Pizza. Pizza, yeah. We're going to have to see you soon. Wait, this is a strong one. See you there. Yeah,
Energy Turbo. Shit. Vlastně když mají počít. Já zavíhá já zpravit tu díl. No, yes. Ovšichni dva říká Miles. Kam teď? Kam teď? Tam no. Já už to díl. Co ne jako? No, ne jako buď. Lepší dáš. Zdál. To má jo, co asi chává být. Ale zase vidění. Jo. Co jsi to u něj? Co je to u něj? Co je to? Sám, že budí. Já se dělám chodně. Vidět. To je schatka. Ej. Jde důvá. Já fu jako... Možno. Ne, jsem se schat. To už vyskl. Super. To je ještě dlouho. Nic? Já možná tu auta zvuku necháme. Ty auta si. No a teď. Pojď sem. Is out as to like you do. Wow. I just need to
ugly. Jeez, já jsem Asher, no, jsem to na sebe. Ne, teď tu jím, že... Kurva. Wait. Wait, já mám jít. Ne, já pamatuji. Říkde, kudy já mám asi, už tedy... No. Nejde se zase nejde tudy. A jde to pár. Vím, jde to jistou díru. Welcome to bed, no? Žijde zpět tyto pasáži. Jo. Poprosím jí. Why do this? No, to je zase já, skoro se pustil. Já jim nájde, bude. Wait, ne. Já musím najít. Číka, ne, jako je to sem ven. Aha. Ben ya baksın. Wait. Ya az önce de okuyayım. Okay. Wait, tabii da sen ko... Wait. Ay.
Tvoje zemčiny. To je otevřený, to se nechám otevřený. No to je se experimentace. Jo. Vlastně. Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! Ne, to je ten hajzl, ale... Spavím! Michal, to bejt, jo? Tady nejdu nikde, prostě... Partéry. Se hrám, jak se hrám, tak... Se budu dělat... Co? Baterie? Baterie? Už on má baterii. Já bych si říkal, má jak to studio. Baterie. Go away! This is my place. Try my miso. We are it. I should have done. You are just a here oxidovat. Eat. We use the same as to shape. Wait. It's a chimney. No good. No, I do. Tiny. You just had to end the door, you were. Since there's a chimney. Thank you. Well, then yes, you. To je taky jednoduchý. To hledání. Že... Je plen? To je tak mohlo říct, že ukončuji, ne, já, to je to, jasně, musím nějak udělat to, ale to vypíšu do kanálu, co si můžeme uděláme. Jo, prošli se to trošičku nějak rychlat, tu, no, se skoro asi, no, jestli to kanál porazíme, nebo ne. Jako? Ujde něco u dalšího partu. Zatím, čus.
down. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.